druhá světová válka chtějí to tady všechno vyhodit do luftu. Pro Krista. Se chýlí ke konci. Doufám, že se taky chceš týhle šlamastiky nějak dostat. A čeští lodníci dneska v noci musíme odtudy z lodí, je to jediná šance. Se vydají na nejriskantnější plavbu svého života. Sakra. Co, podívej. Miss Dobré naděje. V neděli ve 13:50 na Joy Family.